A ve, víte, to je dalšího komentovaná videa, nebo chcete-li let's play ze hry, ano, Total War, Rom 2, ano, slyšíte mě které se vás takže všechny vítám a zdravím, ahoj lidi, lidi. Dívíte se, proč uh, hraju za úplně cizí národ a ne za Makedony, jak bylo zvykem, no, inu, stalo se, co se zase mělo státí u vozovkách. Stalo se, co, jak si pamatujete, to myslím, že u jedné frakce, když jsem ještě natáčel velice často a pravidelně, jsem se na to trošku vyprt že mi padá. Ano, verze Makedonie mi padá první, ten poslední a poslední save. Nevím, co se stalo. když e, když dokoliv dám konec tahu, tak hra prostě dá krešne, nevyhodí absolutně žádnou jinou informaci, prostě spadne konec, end, šluz, finito. Nevím proč, co se stalo, docela mi to sjede, zkusím to e, si tady ROM to vluvár přeinstalovat a uvidíme, jak to dopadne jinak. E, jinak vás tady vítám ještě jednou, ahoj lidi! Uh, jinak, uh, tady jsem si uh, vy, vybral se Helenský nárok, který je trošku zříznutý, víceméně. Uh, s tím má velitel. Uh, tohle Ebirus. Tevon. To Zakladatel. Jo, velitel. Tevon, tak ho rozpustíme. Uh, jo, kde jsem to skončil? Pardon, jsem se zamyslel. Uh, zase je to helenská kultura a opět budem, místo toho, aby jsme dobývali tady řeck Řecko, tak budem dobývat. Koukneme se na to, co by se cíle vládní Genu, vládnout Pítové cesty, provincie, provincie Tudle, předalpská korina, Británie celou, Itálii a Afriku musím ovládnout. No, hm, tak toho máme docela dost, provincie, tak začneme tady s Evropou. Začneme pěkně s Evropou, jinak fakt mi to naštvalo, nevím co se stalo, proč to tak blbě dopadlo, stalo co se stalo, nemám tady žádné jídlo, to je taky pěkné. Tak nebudu mě stavět, rozpustíme tuhle armádu, z zbabělců, která je opravdu zbabělská počkej, když, když se si postavíme všechno je to jídlo, hm, tak tady budeme muset dát hrádlo, hold, nedá se nic dělat, naverbujeme nějaké jednotky, hoplity, a pak hoplity třikrát a dám konec tahu. Nemáme žádnou technologii, dneska máme, to je špatné, tábor harcovníků, kasárna hoplitu, takhle tam konec tahu. Nevím, co se stalo, proč to spadlo, fakt mi to mrzíš. E, pokusím se to nějak spravit, pokusím se to přeinstalovat. E, já, promiň, já jsem to chtěl dát, že e, dohoda na útočení, tak já se ti omlouvám. Státník se vrátil domů, počkej. Dohoda, e, dohoda na útočení. Super. Takhle, kouknem se tady, J jaký mě přítel má tady jednotky, určitě bude verbovat, verbuje, vojenská sabotáž, o otrávím zásoby, ty krásu má hodně tich, jízdy lehké, a povedlo se, super, no pěkný útok, super, špek na druhou úroveň, to se budu tady, pak tady máme kelčtí válečníky a pak určitě... Takhle na nějaké harcovníky dáme, dám konec tahu a čekat dovednost, jasně, na druhé úrovni. Co ti dáme, dáme ti vražda, manipulace, donocování, šance na kritický úspěch, určitě to vždycky hodí, dám konec tahu. Jinak jsem rád, že se vám líbil ten let's play s, s Halucegynou, tedy s mým bratránkem. jsem moc rád, určitě občas nějaký takový speciální let's play, let's playíček určitě bude. Jestli budete chtít, doufám, že ano. Megera, záškodník byl odhalen. Tak jo, tak dáme ještě jeden. A také ještě nějaké. Lenská sabotáž, otrávíme studny, Každý by se to povedlo. A, ale nezdařila se, tak nedá se nic dělat, tam konec tahu, počkat. Ještě dva, ještě dvě kola a takhle. Dvě kola, dva tahy. Pak bude dostatečně velká armáda, abych se mohl poradit s tímto nepřítelem. Tady doufám, myslím. Hop, byl to ledop, tak co? Aha. Vojenská za sabotáž uvidíme. Nepřítel všechno vyrábí po jednom, super. Wow, to se povedlo. Kuknem se tady na nepřítele. Uh, nemá, nemá, žádné spojence, prohnaný. Wow, další úroveň, to je pěkné. Důvští přancivník nepřátelnosti k autoritě. Podmínky nepokojím v zadržování rozkazu. Délka bojový zápal. K autoritě manipulace, přesvědčení šanci na za akce, vražda ze zase nějak, nějaký zráce. Tak jo, tak vražda se vždycky hodí. Špěchy na třetí úrovni, co tady? Už máme 15. 15. Máme dosilnou armádu. Dám konec tahu. Co? Ty postaveno. 2700. Tak určitě postavím další. Aha. Hezky to běží. Všechno nic nepadá, tak nevím, co se stalo. U té Mekodynie záškodní odhalen, vojenské ležení. Otrávím, 163% šance, to je pěkné. Cíl se zmařen, hold, nedá se nic dělat. Já jdu takhle. Ano. Mo Mohl, bych si najmout nějaké jednotky, ale to až příští kolo, dám konec tahu. Abych, když bych tady najmul teď, tak bych jim musel platit žold a tak, když je využiju jenom přibyt, tak zaplatím jenom jednorázově. Tak mi to pak nebude tak bolet, ekonomicky. Vlenská sabotáž. 63% to už by se mohlo povést. A super. Tak tady už použijeme nějaké jedny žodnéře, jedny harcovníky najmeme to a zautočíme na nepřítele. Vyhlásíme válku, klasika. A jak vidíte, tak to je absolutně vyhraná bitva, ale to nevadí. My si ji určitě zahrajeme, dáme útok. Opravdu to je dobrý, že uh, mala, Masalie, masalie uh, nepřítel si zlece prazvláštní, tak ale dobře, má už rovnou tyhle jednotky, tedy kelč, Kelčtí šermíři, ty nejsou úplně šumským legím a dalším uh, vyspělým národům, jsou opravdu, abych to řekl, slušné, až průměrné, podle toho, co narazíme, tak zahájíme zá, rozmístění. Ale díky hoplitům, ano, hoplité, Hoplite, ano, slyšíte dobře. Hoplité, to jsou extrém těžká pěchota. Tohle je těžká kontaktní pěchota, ano. Ale hoplité, kteří dokážou se dlouhodobě bránit e, proti nepřátelům a zastavit první vlnu, aby tě e, kelčtí válečníci vběhli nepříteli, dostat a rozsekali je, na to jsou výteční. Tak jo, já přestanu filozofovat, určitě to nemá, To tady extrémní cenu filozofování. Jak vidíte, tak nepřítel má tady armádu. Kelčtí prakovníci a jiná verbež jízda je tady. 80 mužů bylo, teď je 32. Tak otrávení studny povedlo se. Sebe odvedenci tady co, te o 10 ztratili. Spustíme bitvu, tady co máme. Vyvolení šermíři, ty vypadají perfektně, to si mi i líbí, hezký takový ty keltský nákrčníky, i, viking, i vikingové tohle měli. Šedlové kmene, tyhle tak jediná pěchota, která stojí, to jsou za přísáhlí a to je tak všechno. Svobodní odvedenci, máme tady hlavně kelčtí harcovníci. Tak jo, půjdeme dopředu hoplitama, to nemá cenu nějak vymýšlet, dám spusím bitvu. Nepřítel se řítí na bojiště. Jako moje jízda útočná, ano, je to útočná, velmi těžká útočná jízda, By se s jízdou nepřátelé, s nepřátelskou měl absolutně v klidu poradit. Tady máme kelčtí harcovníky, bych je a za nima jedny také kelcké. Kel, když kelčtí válečníci. Zajímavé. My máme helenskou kulturu, ale používáme keltské válečníky. Ale jo, je to chytrý, je to, chyt, je to chytr, Jinak, jak jste si všimli, časem uh, časem zrušil. Opravdu pěch bitev, to nemá cenu. hoplité jsou pořád svěží, super. Ale koukejte se, srnky běhají. Nebo pardon, vysoká, vysoká, ne srnky. Nepřítel nějak reaguje na mě. Uh, co? Tady potřebuji, abych viděl prakovníky. Tady má samé prakovníky. Prakovníky, myslím, že tady má kelč, prakovníky. Za přísahlý, mládež, jo, ty ty hází o štěpě jediný. Tak takhle bych to mohl udělat. Já chci rozstřílet nejdřív e, lehkou jízdu, protože leh... nepřítel nějak reaguje, zajímavě reaguje. Tak jo, tady máme vepředu. Tak Jo, nějak jsem si koupil kosak, uh, kosak, trojku, kosak, kosak, ano, kosak, doufám, že takhle se to uh, Tak si můžete číst nějaký let's play taky. Počkat. Aha. Pod palbou. Já zapomněl, že má strašně dostřel dlouhý. Jo, Tohle jsem přesně potřeboval. Lehká jízda. Aha, no, tak on tam právě dostřelej, hold, nedá se nic dělat. Opatrně tam půjdeme. Já to klidně můžu v klidu spustit. Tak se nedá nic dělat. Tady máme jeden, dva, tři. Bych je mohl v klidu obejít. Tady bych taky mohl obejít. Uh, hezky, že střílej na, mé, na mého plitek. na mé... Jak... Jako... Uh, tak Právě jízda skončila neslavně. Počkej, co se děje. Do, do členů kmene jsme málem narazili. Super. Žoldnéřská jízda. Tak tady máme jedny odvedence, tady máme jedny odvedence, tady máme taky jedny odvedence, tady taky. E, super. Tak na středu nám vzniká tato dneska situace. Za přísáhlí budou v otravování, nepřítel ale pěkně hraje, teď musím pochválit. Jo, to jsem si myslel. Člověk kmene, hoplité to absolutně v pohodě vydrží. Tak jen pošlem do boku. Super, Štít, falanga, falanga, falanga. Mhm. Tady za přísáhlý budu dostávat čočku od, mé, uh, od mých jednotek. Tady se boje jízda v klidu. tak jo, tak já dám další sem. Co má jízda? Útočí, útočí. Pěkně dozad. Jak vidíte, tak moc nepadají. Některé nějaké ztráty tady mají jsou, ale nejsou úplně velké. Tady jedna, jenom jeden praporek. Posílám také dozadu. Tady taky, protože to jízda brzy vyřeší sama. Ano, jízda to řeší sama. Zapřísáhlí jsou zapřísáhlí. Super. Dostávají kokry se úplně dozad, zapřísáhlí taky. Generálská jednotka, tady vyvolení šermíři taky dostávají na frak. Jízda v tuhle chvíli už by se měl dostavit. Chybí mi jízda. Pořídící. Jízda to lehká zkouší, nemá absolutně žádnou šanci, tady se to všechno rozpadá. Jako zbyteční ztráty tady těch hoplitů, ale hop tady hoplite narazili na galčtí ga galští válečníky a na další. Jo, jízda tady už řeší situaci nastalou. Tady máme další váleční válečníky. No, tak nějaký škody udělaj. Co to je, kelčtí horcovníci, všechno v pořádku. My zatím rozstřílíme, nebo dychtiví, koukejte se jako... Zbytečně posílá jednotky by no, bitva už byla od začátku v, v náš prospěch. Co tady je nepřítel? Tady upřímně otřesen, úplně hotový. Ta přísáhlý taky. Neochvějný, tady dostávají na frak. Šutíkají, kelčtí. A no, jí za to úplně v pohodě. Roz, roz. Frfla, rozstřílí, Ale za přísálí docela vydrží dost, jako na to, že mám čtyři jednotky na ně nalepený. Lehké jednotky. Keltská milice? Keltská mládež, pardon, už jsem se lek. Tady všechno bliká. Potřesení. Tak jim trošku pomůžeme. Otřesení váhají, vyvolní šermíři, co se drží. Kolik máme tady ztrát? 120 40 mužů padlo. To je vlastně nejvíc. Tady padlo. Tady. To už padlo, to je 160 mužů. Na ní bylo zautočeno i v bok, na boku. Svěží, to nevíme. Vychtiví. Aha. Jednotky dostávají krásný bonus. Tady taky dostávají docela na prdel tady tyhle jednotky. No, tak to vypadá, že tady... Wow! Otřesení? Již mrtvej. Wow, wow. Pěkně. Pěkná akcička. No, ukončíme bitvu. Ukončíme bitvu. To nemá má cenu to řešit, ztráty 370. Slaní měli 50 zářezů, jízda měla 180, to je taky dobré, libové. A obsadíme v klidu. A oh, tak to bych nechtěl. To asi bolelo podečku. Obsadíme, volkové za... byly v prachu. Super, co tady? To všechno přestavíme. Přestavíme. To by taky mohl pak přestavit, to je jedno co teď? Musím dobít tři province, abych měl další jednu, pak co tady? Mohl bych rovnou před Klobská bych mohl tady dobít, kouknu se. Jak jsou na tom, s kým válčí, e, taky s kým válčí a s kým válčí. Všichni válčí se všema, super, tak to je jasná volba. Tady to přestavíme na přístav, nemusí se bát, aby bylo žrádlo více, tak jo. Tak dám konec tahu. Je počkám, máme tady náš. Náš. Co dáme? Dáme autoritu. Autorita, co tady? Konec stahu? Jo, můžeme tady dát nějakou vyhlášku. Na verbování, náklady na budov, náklady na náklady, náklady, verbování, náklady na stavbu lodí, obchod, snižuje po, uh, veř, potraviny, veřejný pořádek, ten se bude hodit. Teď. No teď je otázka... Uh, dohoda neutočený. No. Ačkajte, já dám protinávrh. Obchodní dohoda. když to odmítáte obchodní dohodu, tak si strčte šíte, co všechno dobré. A sušenky Deli, tady bude další. No. Odloh neútočený. Neu... A já jsem to chtěl odkliknout, to je jedno, tak příště. Nimi příště. 1400. Jo, aha, já byl bet, jsem zapomněl jednotky tyhle rozpustit. Už je tisícovka, to je pěkné, minus 13. Wow, tenhle už máte stovku. Tak já fakt nevím, na co zautočit. Akvitánie. Jako mohl bych, tak a co tady je, to je jedno hlavní město, aha, s tím mám pro tu dohodu neútočení. útočení. Proč nemůžu mít diplomaci teď? Zvíš si povýšení aspoň něco. Čekat. si povýšení, super. Zajistit znovu povýšení. Velitel, trochu rude. tento muž nemá hrát pohled na krv, zejména na krv nepřátel. Počej za zajec z bitvy, morálka všech jednotek, morálka nepřátelských jednotek. Muž má rád. Ho hrdinský zachránce, tak je dobrý. Tak dám konec Ta tahu. Helonizace, představíme to. Čtyři jídla, sedm jídla, sedm jídla. Tak kokrem se sem, jaká je tady armáda. Je takhle. Wow! tak nepřítel taky má už docela slušnou tady armádu, takže jsme pomohli. Vojenská sabotáž. A nemáme prachy, škoda. Dáme konec tahu. Že by zautočil na mezi sebe, to by mohlo být zajímavé. A takovou radost si neudělali. Várka, helvéti. No tak máme válku, dobře. Tak situace byla vyřešena sama. A za nás. Korea, no tak jo, dobře, tak je dobijem. Tak začneme tady. OK. Dáme tady žrádla, máme dostatek, tak můžu dát čtyři jídla, doplňování. Jo, tak ten čtyři bude stačit, stav bude dokončená. Dobře, tady máme vlastně tady jídlo další. Tak jo, tak se kouknu sem. Také jednotky má. Co můžeme čekat od nepřítel, od nepřátel? Tady to chvíli je v pohodě. Provincie, růst a daňová sazba. Asi. Tam konec tahu. Tak uvidíme, co nás nepřítel vyfusne. Musím zdávat pozor tady, aby mi žádný tenhle národ keltský nepřihroz přes hlavu. Pro... Záškodník odhalen, přírostek obyvatelstva. Politika, Velitel. Koukneme se sem, počkat. Určitě tady udělám tohle, že ten rozšíří město a posvátná půda, to se vždycky hodí. Tak a příští kolo ně pošlu. Mě zajímá, jak na něj půjdem. To musím sem, nebo můžu takem přes ty hory doly? Uvidíme. Co tady má za armádu? Když by ta armáda vyšla sama, to by bylo dobrý. Svébové chudáci už jsou zničení. No jo, no, nedá se nic dělat. Má 20 mužů, hajzlík. Nezdařila se akce, odhalen. No ty si ale krátké meče, ale aspoň čtvrtá úroveň. Důvtip k autoritě, bojový zápal, bojový zápal. bovému zápalu, otrava jednotek, super. Krátké meče, to stačí muži. Vy jsou krátké meče, průměrná slabá, obrovná nízká morálka, no tak vy půjdete dolů. Já jsem co na... víte, co mě čeká tady. Hoplité, počkej, že dám tady lehká jízda, občanská jízda. E, pak tady dávám odeměka palety lehký. té lehké. Tisícovka bude stačit. Tak já se přemístím takhle. To je minus 7. hm, teď chvilku se budu muset tady počkat, než se mi dostaví posvátná budova. Co tady máme? Kolik máme frček? Aha, no, u jedních? no to co to se nedá dělat. A genun. Už to byl další, tak jo, dám konec stavu. No jo, tak bude muset asi taky si... Občanská jízda bude lehká, to bude dobrá. Helvétové, to se spolejme si, že by stany posílal. To je krásné. 10. Co tady máme? Jídlo, veřejné, morálka jednotek při náboru, příjem z otorské práce, hlenská kultura. Jídlo, hlenská kultura, rychlost. Co tady? Kol veřejné, hlenská kultura, veřejky. No tak asi nejspíš to tady. Příjem oblí a dobytku, hlenská kultura, 4, 4. Já si dám za 1600. Máme tady lehkou, lehké hoplite, každý, no, lehce to nechci. Lehká jízda, občanská jízda, asi lehkou jízdu budu používat zatím, dám konec tahu. Protože to nemá cenu nějak řešit, tady je zatím těžkou jízda, i když by ta těžká jízda mohla být hrát klíčovou roli tady. Kontaktní, tak na půl lehká, na půl těžká. Lehká je dobrá, že může roz, rozvrkávat všechny tyhle hajzlíky po okolí. H Helenizace je hotová, to znamená, že teď budeme takhle. Čeká takhle. Rychlost, doplňování stavu. Otrávíme studny. Tak uvidíme. Wow! Pěkně to otrávila holka. Nelíbí. Když tady dám nábor, Taky nám ještě tak dvakrát kelčí harc harcovníky. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak ještě jeden. Tak tam dám kole stahu. A už budu moc postavit i jízdu, konečně. Nebo že bych vyhlásil tady válku a odrazil bych ty útoky, zajímavé. Stavba dokončená, ještě není dokončená. Ty krásně on to ještě. Koukneme se tam na armádu, tady budím taky asi plnou, uhum, tady má plnou armádu, krátké meče. No nej asi nejspíš udělám vyhlásím tady válku, tady to dobudu, pak takhle a takhle. Uvidím, jak se mi to povede. Schopný jezdci dvakrát. Aha, dám konec tahu. To by mohlo stačit na tu chvíli. A pak jen dvakrát občanskou jízdu a pak už ti zautočím zde. V tom let's play, aby byl trošku další. Jsi neřeklo. Tak tady vidíme, že tady nic není za armádu těžkou, co tady? Zkusím za 400, to stačí. Hm, více se nezdařila, super. Oh, nedá se nic dělat. Vystoupíš na další úroveň a ah, za chvilku. Důvky, mhm. Uh -huh. Jo, jste hladové, Já už mám 20, pánové a dámy, aha. Když odejdu, minus 3. 3000. 3000. Kulturní rozdíly, daně, otroci, nestabilita. Já v provinci ještě jedno kolo, už minus 6. Tak příští kolo už bude všechno OK, už stabilita bude stabilní v vozovkách. To je hodně blbá pozice tady, já mám ze všech stran nějaké hajzlíky, nějaké... hajzlíky, no abych to řekl slušně. Manévry, doplňování, rychlost doplňování všech vojáků, to se bude hodit. Plus 3. Tak jen postavím se. 56%. Na podaření, to bych mohl. A otrávila se dobře. Tedyš na další úroveň, špech. Super. Manipulace donicní vražda, skrytá čepel, zranění k autoritě, kritický úspěch, pohyb, zápal, stary, narušování, špion. Ale, vra ale to je dobrý tady je bojovém zápolu a prohyb, na to a pohyb. Zásoby zásoby, neviditelný, procesí prostě a vojsko to není objeven. Tenhle, tenhle, záškodník, tenhle záškodnice se mi hodně líbí. Tam konec tahu a zautočím na geniu. Pak zautočím sem. Nepřítel se to prostě nenechá líbit a zautočí na mě. Nebo zautočí buď i tady takhle. Nepřítel uvidíme, hlavně tady musím toho špeha nechat. Jo, takhle. No, úplně šel pryč. Ty vole. Tak rada šesti, Poplite. To je ještě to... Ty krásos. My ho zranili, to je úplně. Já se kouknu. S kým oni válčí vlastně, jo. Ne, on se válčí jenom se mnou. Tak kam vlastně vylezli? Aha. Tak nevím, kam je vyslal. Trávíme studny. Tady vyhlásíme válku. Jako, já myslím si upřímně, že to nemá nic cenu nějak jako Tuhle bitvu ukazovat, když dám automatické. Počkat, 87, 88, 89. Tak jo, tak to bylo jasné vítězství. Ale za to pěkně odsrala, když na no to koukám a na generál. <těk> a já yes. ještě paři. Kopí se Mr. 5% poškození při boji s blízka způsobem všemi kopítníky. No to se, to se vyplatí. Teď dáme pár sabotáží. Co tady máme? 3000. Počkat jídlo, počkat tady to přesvědčíme na, klasickou, na klasické žrádlo. Tady růst, trhy, klčtí. Veřejný pořádek je všude, počkat. Občanská osada a tady to necháme. Tam konec tahu a vodím, co dělá nepřítel. Jestli ten nepřítel zautočí sem, nebo půjde sem. A já jsem si to myslel, hm, a hned mi napadne. No, ale tuhle válku, ale tuhle bitvu si necháme na příští kola, my se routy, je lehká, lehká jízda, že je hodně rozcupovaná. To se nedá nic dělat, budeme bojovat v ulicích. Ty krásu. Tak jo, tak já s před vámi uložím. Uložíme si to ale si je. LP1. LP1. A tak jestli se vám to líbilo, tak mi dejte palec nahoru, dejte mi odběr, napište mi komentář, cokoliv budete potřebovat. A nikdy na a slyšenou a tady se s vámi rozloučil k seri. Adios amigos, muchas gracias, ahoj lidi.